Ještě dřív, než spustím tento pořad, chtěl bych oznámit, že se přejmenoval a respektive se oznámil se, že by se chtěl jmenovat jinak. Takže od Černého kartopádu, respektive od kartopádu, se po několika letech přesouvám k názvu Kartovzlet. Sní to slibně. Přesto Kartovzlet má i tentokrát trošku těžší energii. Nicméně, Kartovzlet bude asi nějaká nová kapitola i tady na YouTube pro mě, takže uvidíme, kam nás to dovede. S Kartopádem jsme šli na YouTube kanálu od roku 2015, přímo od ledna 2015. Nicméně, Kartopád vzniknul někdy koncem roku 2013, kdy začaly vznikat všechny barvy života. V té době ještě probíhal skryt zraku veřejnosti pouze pro klienty přes odkazy. Takže proto oficiální počátek kartopádu je někdy v roce 2013, kdy jsem začal, to už si taky přesně nepamatuju. Nicméně je to fůra let. 2014, 2015, 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 8 roků. 8 roků s kartopádem stačilo, teď už kartovzlet, no a uvidíme, kam vylítnem, jo? A teď zpátky do černého kartopádu. Páč, mi to přišlo, až když jsem ho dotočil. Užijte si ho. Ahoj, ahoj, tady je Radžníš a já vás vítám u černého kartopádu. Nebo tebe, podle toho, kdo tam sedí a kdo se dívá. No, je pondělní ráno, když točím tento černý kartopád, ještě jsem se ani pořádně neprobudil a hlavně jsem se ještě nedíval, co se děje ve světě. Ne, že by to tak bylo důležitý, možná to pro někoho důležitý je. A jdu se podívat na to, co nás čeká v příštím týdnu. Dneska mám pocit, že mám hodně povinností a nevím, jestli máte rádi ten pocit, já ten pocit moc rád nemám, takový ten pocit, kdy ještě nebyly jakoby stanovený priority, co je potřeba udělat. A teď to cítíte a teď jste z toho nervózní a říkáte si, tak mám dělat tenhle krok dřív, nebo ten druhý, nebo ten třetí, nebo ten čtvrtý. A já jsem tady seděl v naprostém klidu a jakmile jsem se rozhodl, že připravím kartopád, tak mě popadl takový vztek. Jakože, ježíš, ale to se musím připravit, ježíš, to se musím naladit a pak říkám, klid, Ležniši. Musíš být nějak jako extra veselý, nebo musíš být nějaký extra v nadhledu, nebo musíš být, nemusíš, můžeš jenom být. Tak jsem tady ve svý náladě. No, nic moc, co, po ránu. Aspoň padnou nějaký iluze vlastně komu. Tak, obrátila se tady karta. Princip nahoře láska k práci. Princip dole budování a já jsem si zrovna dneska říkal. Zrovna před chvílí tamhle u stolečku za sebou jsem si říkal. No to jsi to teda dopracoval, Radžníši. No, tak se tady 5 roků dřel jako a co jako. Fantazie jako syntéza, pomocná ruka jako výsledek. Pomocná ruka jako výsledek. Pomocná ruka, no někdy se hodí, no ne? Ve všem. Ve všem. Kdekoliv vás to napadne, že byste potřebovali pomocnou ruku, něco je špatně. Jako ve smyslu, nabrali jste si na to, toho na sebe moc? A teď to říkám, jako že i já si na sebe nabral moc. No dobře. A možná to souvisí s tím, v jaké pozici jste, jakože si nemáte moc na výběr. Třeba musíte mít na sobě hodně. A ostatní, kteří jsou v klidu nebo v jiných podmínkách, fantazírujou fantazie a říkají,
No, nabrá si z toho moc. Ale přitom sami, jako kdyby měli být ve vaší kůži, tak by se z toho zhroutili po 5 minutách. Takže pomocná ruka mě tady chodí jako karta, kdy vlastně já řeknu tomu druhému, když má takovýhle keci, můžeš mi pomoct? A hned se uvidí. Je to tak? Já jsem tady nějakou návštěvu. Nevím, už nevím, kde to bylo. A něco říkala, já říkám, a pomůžeš mi? Tak koukala. Tak. Anděle Hvězdného Avalonu. To bylo rychlý poselství, co? No jako mi chodí pod tou kartou prostě, že ta láska k práci je. Ten motiv, jako proč stále ještě dělám ty věci. Jako ten, kdo nemá práci rád. Tak jako bude mít tyhle řeči. Že jste si toho na sebe dali moc. To bude většinou takový člověk, který dělá práci jenom protože ho baví. A Boca Chahiel. Srdce, spirál, čas a proměna. Jsi houževnatý. Ještě mi chodí. Ještě mi chodí. A nebo už to má za sebou. Takovou fázi. Jo, že jako pracoval, až se jako dopracoval. Obě možnosti tam jsou ve vzduchu. No a ještě mi chodí. Když někoho uvidíte, že nemůže, tak mu pomožte. Místo toho, abyste ho moralizovali. Tak, Boca Chahiel. Jsi houževnatý, ale abys byl naplněný, potřebuješ praktikovat víc duchovní moudrost pro sebe. To je tohle de facto. Tady to je jinými slovy. Co všechno obohacuje tvůj život? Co by anděle rádi, abys dělal? No a to je jako způsob, jak vyklouznout z té tíhy. Ježiši, už musím od toho poodstoupit. Ne, tak to není. Radžnější. Co by anděle rádi, abys dělal? No, na to si zodpovězte. Takhle. Zeptejte se svých andělů. Čas je klíčem k těmto srdcím, protože srdce spirál je složitost tvého srdce. Složitost tvého srdce, co to je? Ne, nad tím nebudu přemýšlet. To po mě nikdo nemůže v pondělí ráno chtít. Tak, anděle Hvězdného Avalonu. Teda, to jsme měli, padlí andělé. Takhle mi funguje mozek. Padlí andělé. To je osvěžující vlastně, vykládat nepřipravené. Takhle to vypadá. Jako, já vám musím říct, že uplynul tenhle víkend a já jsem říkal, byl nejhorší víkend snad, co si pamatuju, jako já mám víkend proto, abych se dal dokupy. Ale to mě jsem měl pocit, že to není ani možný se dát dokupy. Ne, padnul Benjamin. Pracuj. To je Benjamin. Ten furt pracuje, bože můj. Ten furt pracuje. Já si vezmu skripta. Já to nechci vymýšlet. Ať se dozvíme něco jiného. Ježišmarja. No fakt, Benjamin furt pracuje. Po dlouhé době přichází období, kdy je třeba, abyste se realizovali ve vnějším světě. Není dále možné předstírat, že existuje jen váš vnitřní svět, který je tak zajímavý.
Jsou to jenom nevyhovující struktury, které se chýlí ke konci, protože nejsou schopné pohybu. A s tím mizí i vztahy, které se dosud jevily jako romantické a v skutku byly rozervané duše, které se našly. Vy teď však odhalíte krásu nezávislosti a svobody a najednou zjistíte, že vše byla pouhá iluze, že přátelství bylo škodlivou závislostí. Žijte, leďte. Užijte si toho. Karta Padlý anděl Benjamin přináší do života mnoho velkých změn týkajících se přátelství. Vydrží jen ta pevná. Ostatní byla předivem snů. Zůstane jen to, co má pevný základ. Nebojte se toho, přijdou noví přátelé. Ale to je zatím nejisté, protože to je jiný příběh. Právě dnes se snubní prsteny rozklíží ve dvě. Je to odvrácený krok stranou. No jo? Dobrý. To je Benjamin. Tak mi tak jako chodí, kdo furt pracuje, zapomíná na toho, kdo je vedle něj, že jo? To je taková stará, známá pohádka. Tak, hvězdní poselství. Všichni ti vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš. To je postrach všech namyšlených lidí. Mě vidí do obličeje lidí. A co, že jo? Všichni ti vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš. To taky? To jsem si taky zrovna dneska říkal. No jo, no tak ty stinné stránky u všech vidím, ale u sebe jako kdyby vůbec nebyla. A říkám to furt, ale stejně ti nevidím. Třeba to jednou zahlídnu, jako vy. To je ale bolehlav. Já už vím, proč jsem nechtěl točit. Furt mi tady je zase klofou a vrtají. Muž byl tak skoupý na lásku, Až jeho srdce osedlala tíže a neuměl navázat ani přátelství. Časem ho rozbolala záda, dostal infarkt a teprve potom začal lidi víc pusinkovat a objímat. Nezapomněl ale také na výtku své ženě, která ho drezurovala. Jsme s tím, s kým žijeme. Jedna zpráva lepší než druhá, no ne? No, tohle to ani k smíchu není. Ale chtěl jsem říct, to se jako dneska vlastně lehko řekne. Muž byl tak skoupý na lásku. Co pak? Už zase něco jinak? Jsme s tím, s kým žijeme. Třeba nežijeme s nikým. A pak je velmi těžký realizovat to, abych nebyl skoupý. A když ji nemám k čemu, nebo k komu směřovat. K čemu mi chodí, když ji nemám k čemu směřovat. Když ani nemůžu. Tak co zas? Dobře. A když se tady povídám. Oni už mají to, že já to vysvětlím. Oni už na mě mají jenom jeden jediný bič ze zhora. Jako, jakmile začnu moc povídat, tak oni na mě pošlou strašnou únavu. Ale to je únava, přesně jak je popsaný na téhle kartě, mám pocit, že se mi srdce zastaví, jako. Takže nemám vlastně jakoby vykládat tu kartu. Dobře, všichni víte, poselství bylo jasný, co z něj chci ještě jako vydolovat. Tak. To je teda kartopád. Vytáhl jsem dvě karty z tarotu pana Rohlíčka a světe div se dvě královny. Královnu mečů a královnu kalichů. To jsou dvě ženy, dvě kamarádky, každá jiná.
Jedna jako kdyby byla rozvedená, druhá, která je šťastná ve vztahu. A nebo to taky je prostě dvě královny jako ve smyslu dvou království, každá žije v jiném světě. A teď se vrátím k tomuhle. Jedna by mohla pomoct druhý a moc se jí nechce, protože radši jakoby jenom mluví, to je ta královna mečů. Jo, ta bude říkat, co byste měli dělat, jak byste to měli dělat a co děláte všechno špatně. A, ale vlastně nepomůže. Jo. A čas je pouze klíčem k vyřešení, protože ta královna mečů vlastně nic nepochopí. Nepochopí, ta pochopí možná až něco za 39 roků. Nebo možná až jí bude 39, tak to pochopí. A co když jí je teď 17, že jo? Já nevím, jak mladý jste. Kecáš, radnější. Moc dobře víš, kdo tě sleduje. Takže, mám tady dvě královny a je jasný, že si půjdou po krku trochu. Proč? Protože jedna je skoupá, málo projevuje lásku, její srdce osedlala tíže, že? A teď tu druhou tepe pro všechno. Že se blbě učesala, že je tlustá, že se neumí oblíct, kam to dotáhla, že by měla udělat tohle. Dosáhle mi to připomíná, ono, všichni si vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš. Ona vám vlastně jakoby něco ukazuje. A co? Na to se spolu podíváme. To bude poslední karta. A ne moje. Když může vykládat i z karet jiných lidí. Ovšem musí najít knížku. No tak to nevím, jestli ji najdu. To vypadá, že si Radžiš neuklidil v pátek. Furt aby uklízel nějaký knížky. Věštecký. Furt aby rovnal karty, aby byly připraveny. Tak, co vám odrazí, vaše milá kamarádka? Co vlastně nevidíte? To bude ale zajímavý Radžiši, protože ten bys měl stáhnout na sebe. Ne, tady pracuješ, tady vykládáš pro druhý, to se tě vůbec netýká. Oh. Kdo by to byl řekl? Jo, jsem vám ji neukázal. Svoboda obráceně. A vydáno. Otevřela se mi krásně v knížečce hned, že? To já miluju, když to nemusím ani listovat. Zjištění. Říká tady karta svobody. Zjištění, že závazek není věznitelem, znamená být si vědom svobody ve vztahu. Možná, že se domníváte, že vás vztahy svazují a že můžete být svobodní pouze, když jste sami. Obáváte se, že stálá přítomnost jiného člověka ve vašem životě by oslabila vaše rozhodování a držela vás stranou. Pravda je taková, že nikdo vás nemůže nikdy svazovat, ani při těch největších závazcích. I tam budete vždy svobodní. To jsou věci. Podívejte se zpět na své minulé vztahy a možná, že najdete motiv pro milování a opouštění. Jak skutečné byly vaše důvody pro rozchod? Opravdu jste se všechno snažili vyřešit, anebo jste pouze unikali sami před sebou a přitom jste utíkali od věcí, které bylo třeba řešit? Výzvou pro vás je zůstat v situaci, v níž se nacházíte, i když bude každá buňka vašeho těla na vás volat, abyste to pustili k vodě. To, co možná postřehnete jako neklid nebo potřebu nebýt svázán, se zakládá na pocitu, že musíte uniknout. Je to tím, že se bojíte důvěrného vztahu a že jste vystrašeni z rizika spojeného s tím, že budete někoho milovat. A že budete milován. Může to být tím, že rozchod prostě odkládá ten, kdy budete muset dospět
a nakonec čelit svým obavám. To si musím přečíst ještě jednou, to nějak teda nechápu. Je to tím, že se bojíte důvěrného vztahu a že jste vystrašeni z rizika spojeného s tím, že budete někoho milovat a že budete milována. Může to být tím, že rozchod prostě odkládá den, kdy budete muset dospět a nakonec čelit svým obavám. Zabrzděte. Udělali jste opravdu vše pro to, aby váš vztah fungoval? Podívejte se, zda můžete přivést svého svobodného ducha a mnohotvárnost lásky do svého vztahu a ne je odvádět pryč. No, chtělo by se mi říct radnější, ty jsi sám 20 let, co tedy chceš komu radit ohledně vztahu? Jo, milé děti, já tady jenom běhu poselství karet. Takže asi tak. Přeberte si to tentokrát, jak chcete. Ne vždy musí mít karty rozuzlení. Ne vždy musí přinést klid a pokoj, ale třeba také zamyšlení. A tady dneska skončíme.